to v nějaké trubičce. Vidíš to? Vypadá to jako brouk, ale není. Jsi naživý. Jo, je naživý. Máme rok. Doufám, že mi neštíte. To tam plete. Za malíček a tak. Au. Pane jo. A ty může to stopat se spinami. Pojďme ho dát zpátky do Klária. Přidal jsem to má moc rád a vůbec se dostane. Podívejte se, co ještě máme. Počkejte, co to je. To je tento hmyz je a vypadá vždycky jako to. Tyto tvorové mě vždy fascinovaly. Proto mě teď vypadá jako rozevšťat. Páni. Co si líbí? Páni, podívejte se na to. Počkejte. Už teď poznáte, co přijde dál. Dostaneme lidi, páni. Dobře, to se postupně nedotýká. Podívejte se na velikost jeho žihadla. Dobře, tak, dobře. A teď